Hezký den, vítejte na kanále Fairplay Cars a dnes si budeme povídat o autě, které bude na českém trhu podle mě velmi chybět. Je to Škoda Fabia Kombi a tahle třetí generace kombíkové Fabie byla ukončena, respektive její výroba byla ukončena právě nedávno, před pár měsíci. No a tohle auto přitom mělo pro české řidiče velký význam. Už od první generace byla Škoda Fabia dostupná ve minimálně dvou karosářských variantách. U první jedničkové Fabie to byly dokonce tři varianty, tedy sedan, hatchback a kombi, později už jenom dvě, hatchback a kombi. No a právě kombík je stroj, který už nadále nepokračuje. U čtvrté generace Fabie už máme pouze jenom krátký hatchback a je to dost velká škoda, protože takovýhle malý kombík za prvé byl poslední na trhu a za druhé je to auto, které typicky vystihuje českého řidiče. Takového toho průměrného řidiče, který jednoduše potřebuje za malé náklady převést hodně věcí. Jsme národ chalupářů, jsme národ kutilů a právě proto měla pro nás, pro Čechy, Fabia Kombi velký význam a dokonce byla velmi oblíbená i u firem. O čem to vlastně mluvím? Fabia Kombi nabízí za cenu běžného malého hatchbacku, ten příplatek tam byl v řádu nízkých desítek tisíc, tak nabízí zavazadlový prostor, typický spíše pro auta nižší střední třídy. V tomto případě okolo 500 litrů. A ve výsledku je to tady balíček, který už nebude moc napodobitelný. Škodovka si myslela, že Fabii Kombi dokáže nahradit modelem Kamiq, ale to se dost zmýlila, jak ukazují různé veřejné průzkumy, jak ukazují prodeje. Jednoduše on kombík měl svoje jednoznačné klady. A to je právě tím, že vy jste měli auto za cenu a za provozní náklady těch úplně nejmenších malinkých městských strojů. Ale zároveň jste měli onen veliký zavazadlový prostor, který dokázal převést opravdu hodně. Jasně, možná si teďka říkáte, že přece není auto jenom o kufru. To máte naprostou pravdu. Ale právě u téhle Fabie to byl takový nenapodobitelný mix, že já si osobně myslím, že konec tohohle auta byla velká chyba Škodovky. Oni to následně tedy dokonce i uznali, protože nový šéf Škodovky řekl, chtěli jsme ještě u čtverkové Fabie onen kombík udělat, ale trvalo by nám to hrozně dlouho. To auto by přišlo až na konci roku 2023 a pak nové emisní normy a zároveň nějaká finanční záležitost už nám nezabránili to auto vyrábět. Jednoduše, nestihli bychom ho vyrobit dostatek na to, aby se to finančně vyplatilo. No a tak nám zbyla tahle trojková Fabia Kombi, která se ještě nějakou dobu dělala i s onou novou čtverkovou souběžně a teďka si ještě můžete koupit poslední kusy, které na trhu jsou. My tady máme auto, které má na to 100 000 km, je pár let staré a na něm si můžeme ukázat, že ta auta už měla slušnou výbavu oproti prvním trojkovým Fabiím a taky si na to můžeme ukázat, jak takové auto vlastně po 100 000 km vypadá a samozřejmě podíváme se i na motor, protože to je taky častá věc, která se u těchto Fabií řeší. Často, když přijde na řadu koupě této Fabie, tak mnozí lidé si ještě říkají, nemám si radši koupit před faceliftovou Fabii s tím čtyřválcem 1.2 TSI. To byl zpočátku možná motor malinko problematický, ale postupem času se to poměrně slušně vyladilo a dnes se dá považovat za nadprůměrně spolehlivý. A lidé se trošku bojí tříválce, který přišel s faceliftem. Tohle auto už je facelift, má třeba ledkové světlomety, tím se to taky docela dá poznat, protože před facelift mohl mít vždy jenom halogeny, byť s ledkovým pruhem denního svícení. No a tady už je ten litrový tříválec, kterého se třeba mnozí bojí. Já osobně chápu onu jistou averzi k tříválcům, protože ty motory třeba můžou mít větší vibrace, mají ten svůj specifický zvuk. Ale z hlediska nějaké jízdy a z hlediska spolehlivosti si myslím, že tady se vůbec není čeho bát. Že to je na podobné úrovni jako ten čtyřválec 1.2 ke konci své výroby, tedy nadprůměrně spolehlivý motor do těchto malých vozů.
V tomto případě je to ta slabší varianta, tedy nějakých 70 kW s 5-stupňovým manuálem. Mohli jste mít i silnější verzi s 6-stupňovým manuálem anebo se 7-stupňovým automatem. Někteří lidé říkají, že by se vyhli naftovým motorům, které se do těchto aut ještě dávaly, tedy 3válcům 1.4 TDI. Tam je to asi o tom, kolik s tou Fabií najezdíte. Pokud to koupíte do firmy s tím, že ta Fabie má najezdit mnoho set tisíc kilometrů, tak bych se toho dieslu asi tolik nebál, ale jinak si myslím, že je lepší volba právě tenhle tříválec. Na druhou stranu, i tento litrový tříválec dokáže jezdit za velmi nízkou spotřebu, klidně k 5 litrům na 100 kilometrů. Zároveň on má takový poměrně živý, nadšený projev. Takže to auto nepůsobí minimálně ve středních otáčkách nějak letargicky, nějak pomalu. A tyto motory navíc také naježdějí stovky tisíc kilometrů bez nějakých větších závažných poruch. Jasně, ta první stovka není ještě žádná velká meta. Ale v tomto případě to auto za 100 000 km nemělo jedinou poruchu. Měnila se tam pouze nádobka s aktivním uhlím, která je u nádrže. A nutno říci, že to se mění většinou proto, že lidé dotankovávají úplně doplna. A což se nemá dělat. A se s tím prvním cvaknutím opravdu už přestat tankovat. A potom se tam dostane benzín a ono se to znehodnotí. A většinou to tak bývá. Takže dávejte si na to pozor, nedoporučuji tankovat úplně doplna. Tato Fabia kombi je pak ve výbavě Style, což znamená, že má nejen ony LEDky, ale i tempomat, automatickou klimatizaci, parkovací senzory vzadu. Jednoduše je to docela slušně vybavené auto, za které se asi rozhodně nikdo nemusí stydět. No ale když se půjdeme podívat do onoho zavazadlového prostoru, který, jak jsem ze začátku nastínil, je tady poměrně důležitý, tak objevíme, že je to opravdu na úrovni aut nižší střední třídy. Ten objem je velmi slušný, využitelnost taky, a právě proto to auto dávalo mnoha lidem smysl. Když nepotřebovali vyloženě velké auto, nejezdili často ve čtyřech lidech, ale chtěli mít dostatečný zavazadlový prostor na to, aby mohli převážet různé věci, tak v tu chvíli to byla poměrně dobrá volba, respektive často jediná volba, co dávala smysl. Jasně, ještě se dělal třeba Renault Clio kombi, Grand Tour, nicméně ten skončil o něco dříve ještě než tato Fabia a pak už tam žádná konkurence nebyla. Malý kombík je dneska vytlačován právě SUVčky, ale na případu této Fabie se dá pěkně ukázat, že takové auto vlastně bude na trhu chybět. Nuže, máme tady auto s velikým kufrem, praktické, velká podlážka i pod kufrem a je to auto, které často používaly právě i firmy. Třeba Kofola měla Fleet Fabii. Já osobně si fakt myslím, že tohle byla veliká škoda, že Škodovka dál už nepokračovala s tímto modelem. Novou čtverkovou Fabii já používám částečně i jako služební vůz a proto jsem si jist, že ta varianta kombi by k tomu autu seděla perfektně a byl by to velmi silný hráč na trhu. A to z toho důvodu, že čtverka je výrazně větší, prostornější uvnitř, také kultivovanější, komfortnější než právě tato trojková Fabie a onen batoh vzadu by tomu dodal jenom to jediné, co tomu trochu chybí, a to je ta větší praktičnost i pro rodinu. Pak by se z toho stalo vlastně dobré rodinné auto. Dávalo by to smysl, jednoduchá mechanika, úsporné auto, kompaktní, ale přitom dostatečně prostorné uvnitř. No, bohužel se tak nestalo. Můžete nám napsat do komentářů, jestli si myslíte, že by bylo, že to je správný krok, jestli byste si koupili radši Kamika anebo Fabii kombi. My v tom máme docela jasno, my jsme v tomhle za Fabii, ale chceme znát i váš názor. A má tedy cenu kupovat tuhle trojkovou Fabii kombi? Pokud vám to auto vyhovuje, pak se asi není u nich čeho zásadního bát. Ta auta jsou relativně spolehlivá, dobře fungující a v současné době je na trhu ještě Final Edition. Tady ta závěrečná edice, najdete asi nějaké skladové vozy, ještě i úplně nové. Pokud ale nechcete nové auto, které už je relativně drahé, tak stále je na výběr velká paleta ojetin a osobně můžu doporučit právě tuhle verzi 1.0 TSI, klidně tuto slabší. Pokud byste chtěli vědět, jak si my kontrolujeme lak out, jestli to auto bylo nelakované, tak nám k tomu mimo jiné poslouží i lakoměr. A kdybyste chtěli stejný, jako máme my, tak jej najdete na našich stránkách
fairplaycars.cz v sekci e-shop.